Co třetí oko? Otevřeme málo, víc, ještě víc, nejvíc. A co když otevřeme třeba i nohu, ruku, co když otevřeme břicho? Pojďme otevřít celé astrální tělo. Dřív původní generace se soustředili na třetí oko, protože když vystoupili astrálně, tak viděli nenu, tyjo, já vidím, já přestože levituju metr vysoko, já vidím ve tmě, já můžu kamkoliv, takže si to vyjádřili jako třetí oko. A ano, je tady opravdu ohromné množství síly, je to tam, jo? A ty, jako astrální cestovatel, máš tykonc velkou možnost. OK, ahoj, seš nová generace a ty máš možnost probudit celou svou astrální sílu, celé své tělo. Takže je to jedno, jestli to bude oko, první čakra, druhá, třetí, pátá. A jednou, že otevři sebe celýho, úplně jako celou čakru, celý oko. A díky tomu ty potom dokážeš nejenom omezeně někam nahlédnout, omezeně jenom se zvednout. A ty dokážeš právě krásně se zvětšit, budeš jako obr astrálně. A díky tomu potom dokážeš vylétnout pryč a budeš zažívat něco, co předtím ty generace zažívalo třeba jenom vyvolený nebo jenom málo z nich a ty už to dokážeš zažívat a všichni z nás to dokážeme, už ty ohromné prožitky. Běž na astralnicestovani.cz, jsou tam návody.